Život možná jedné ženě. Proto jsme tady. Děkuji vám za to. Sama jsem onkologická pacientka. Chtěla jsem vyjádřit podporu všem nemocným, aby nevzdávali, aby neházeli flintu do žita, aby bojovali, protože život na to stojí přeci. Že moje babička umřela na rakovinu prsu. A bylo to smutný. Tady Peťa, protože to je naše hrdinka a to je ten šťastný konec. Děkuji.
participants of the Avon 12 Walk for Breast Cancer. It's amazing to see many of you here today. As long as we breathe, as long as we are together and we believe in life, we can always start a game from the scratch.